A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Petra Hřebíčková. Petra Hřebíčková je známá česká herečka, už tady u nás taky byla, ale ona teďko bude mít zase premiéru, že jo? A taky od té doby, co jste tady byla, vám přibyly nějak děti, myslím, že jo? Přibyly, no, já už to ani nepočítám. Máte tři? Mám tři. No to ne, já mám čtyři a nedělám z toho vědu. Máte čtyři pohromadě doma? Najednou? No doma je ne, takhle, tak... Je to trochu rozdíl potom asi. Je, no, tak já jich měl tolik, že některý jsem nechal vychovávat externě. No, to je chytrý. To je chytrý. Jako outsourcing, jo? Proč ne? A dokonce ani jsem nevěděl, protože v tom fofru to člověk všechno nepropočítá. Ale děti musíte mít hodně, protože se ne všechny povedou. Takže jako je dobrý mít jako větší výběr. Zatím to vypadá, že se povedly docela všechny a já jsem teda všimla. No takhle, kolik je nejstaršímu? 8 let. No tak to ještě nemůžete vědět, jaký jsou. Ne, ne. To uvidíte. Zatím to je... jako začínáme tušit, kde by to mohlo třeba ne, trošku ne, to je jako, když máte stromek. No, tak ho zasadí to, to je nádherné. A pak, když vyroste, tak vidíte, jestli rodí, co nese a tak dále. Přijde kůrovec třeba. No, kůrovec a tak dále. Doufám, no, tak 8 let, to jsou nejkrásnější časy. A vy máte 3 teda? Ano, 3. A nejstaršímu je 8. Je 8 a ten prostřední tomu je 6 a pak tam máme 2letou Mariánku. No, tak to máte krásný časy teďko. Teda krásný je to trošku lítačka, ne? Trošku. No, trošku víc. No, ale jsme tak... na to naštěstí 2, tak se to dá. Pořád je to přesilovka. Počkejte 2, ale váš pan manžel je herec a spisovatel, že jo? Ano. No, to je blbý, on je intelektuál, tam to není dobrý na tu No, my péči. Se tím právě doplňujeme trošku. Tak on se chce soustředit a ticho a tyhle ty, ne? No, ale no, on si koupil takový jako ty sluchátka, kde má sice hudbu, ale ještě to odhlučňuje to, co se děje ano, kolem. Ano, to bude celý dětství koukat ty děti na tátu Brouka s tím letím. V podstatě ano. Pak si budou myslet, že tak vypadají všechny lidi. Tak oni mají doma ještě i mě. Já bych. Takže já to vyvažuju. Ne, ale tam je dobrý, když je otec jednoduchý a hravý a vystačí si s ním. U nás je to naopak. No, ale jakmile... Já jsem jednoduchá, hravá, jo, táta jo. Intelektuál. No, jakmile intelektuálně chce klid, soustředit se, myšlenky a tak dále, občas musí mít i depresi, protože si uvědomuje, jaká je situace ve světě. Ale to nepřizná tu depresi. To ne, jenom se to pozná. Tak no, jako. Přesně tak. No. No, ale vy teď máte premiéru filmu Matka v trapu, že jo? Mm-hmm. To dokonce koprodukci. Na to má Prima. Tady máme z toho trailer. Jste v pohodě? Všichni si myslí, jak to všechno dokonale zvládáme. Jsem tak akorát dokonale v háji. Se na chvíli někam zašijte. Ať si to jednou vyzkouší, jak je to bez vás. Kam bych šla? Já vám pronajmu pokoj. Chybě! Kde mám? Zkoušeli jste ji zavolat? Mně je nedostupná. Bude pohřešovaná. Co bude k večeři? K nevím. Vzkazuje, že guláš je ve třetí přihrádce v lednici. Tak ho hřejte. My? No, Matka v trapu, ale prosím vás, to je komedie taková. Je to komedie, no. Je to komedie. A Matka v trapu, no tak to vy na to teďko máte ideální období, že jako ta... No já jsem to vzala hned, protože jsem si říkala, že jako kdo jiný, že? Že já budu trošku vědět, o čem to je. A jste v trapu jako? No teď zrovna na chvilku jsem v trapu, díky vám, že jste mě pozval, takže teď jsem na chvíli v trapu, ale jinak se snažím v trapu nebýt, no. Jsem docela dost... No ale tak podívejte, dneska ta péče o to dítě je spousta pomůcek. Můžete mít chůvu taky. Tak jednou za čas se stane, že ani jeden z nás nemůže, že třeba oba máme představení, tak nastoupí chůva. My měli chůvu a já na to vzpomínám moc rád, protože ona vařila i mě. Tak vidíte, to naše chůva zatím ještě nevaří, ale můžeme to zapřít. Já jsem na nejradši, když já jim nebyl doma a vařila jenom mě. Já jí neřekl, že nebude doma. No, jsme dali malou porcičku stranou, až přijde, já se napapal s chůvou. Ale mně přijde chůva, pak jsou teda různý moderní pomůcky, že jo, který dneska jsou ty strojky a tak dále na ty děti, na ohřívání mlíčka a všecko možného. Takže vlastně flákačka ta mateřská. Není to flákačka, no, tak podívejte, my měli první děti v komunismu, to bylo vojenské cvičení, jako. Tam šlo o to, aby přežili vlastně. Já se to trochu vzpomínám, si říkám, že možná ten tlak nebyl takový i na ty rodiče. Mám pocit, že všude na nás je ten tlak toho, aby jsme byli takový dokonalý, je strašně moc příruček, je hrozně moc způsobů. Ne, to nemusíte, ne, to si sama připouštíte.
No, protože, to je pravda. To, no, ale že čtete ty já příručky. Já jsem toho nečetla až tolik, ale zjišťuju, že... Ne, to nesmíte moc číst právě. Já jsem to úplně odložila. No, no, protože to je stejný, jako když si přečtete mnoho podrobností o lidském organismu, tak začnete mít strach z toho, co všechno vás může potkat a tak dále. Nebo i o strojích, když víte moc podrobností, vlastně vás to znervozuje. No, on to měl trošičku ten můj intelektuál doma, který mi říkal, no, s tím prvním dítětem to měl docela načtený, jak ho mám vlastně správně držet a tak. Ale a on na to dohlížel vlastně. To dohlížel, říkal, já ho kojím, já přece vím, jak to je. No tak můj otec mě taky přines knížku, když jsme měli první dítě, psychohygiena dítěte. A když mě jí dával, já jsem se ho ptal, a čet si to, když jsi měl mě? A on říkal, ta vyšla až teď, ale to otcové mají, oni to považují za takovou důležitou součást, tu teoretickou výbavu, ale ona tak není. A vy, jak vy máte rozložený chlapečky, holčičky? No, první jsou dva chlapci a pak je holčička. No tak to je dobrý. Víme to už. Takhle, já jsem přišla na to, že nějaká jako vysvětlování zbytečné, přesně tak a čtení těch příruček, že nemá cenu. Ne, nemá. A v podstatě něco jako líný rodič, tak nějak funguje nejlíp. Já měl mladší sestru a lepší sekretářku jsem nikdy neměl. No, on tak začíná vypadat i u nás. No, no. To začíná organizovat už v těch dvou letech. Ona to trošku jako odnese, ale zase měla ode mě veškerou ochranu a jako práva různých výhod a tak dále, ale vnímal jsem ji jako velmi, jako jednu z nejlepších podřízených, co jsem vůbec měl. Zatím to vypadá tak, že podřízená se necítí být. Necítí. No, ona má tu benjaminkovskou výhodu, že když začne kvičet, tak se tlučou chlapci, že jo? Jak to víte? No, tak to bylo u nás, ne, že otec nezjišťoval příčinu. Brečí malá, dostanou ty okolo. Já jsem byla nejmladší, takže jsem to měla taky tak. Taky jste to měla, no. Jsme na tu cestičku prošla, panou bylo to No, to je ten balans v té rodině. Ona je nejmladší, tak jako dala by se hodně jaksi tejrat, ale má to vybalancovaný tím privilegiem Benjaminka, kdy rodiče ji nejvíc chrání. Že? A my jsme zase říkali tomu nejstaršímu, ale ty jsi měl to privilegium toho, že jsi tady byl dva roky sám, my jsme se starali jenom o tebe, měli jsme čas jenom na tebe, tak on jednou za čas řekne, ale vlastně já jsem tady byl dva roky jenom pro vás, jenom já. Jo, no, tak... no to říká, teď to uvidíte, co bude říkat, až bude dospělý. No, to bude stejně jinak, ale to je jedno. To já vím už teď, no. No, ale tak když jste hrála tohleto, tak to jste hrála v ideálním období, že jo? Že máte to v podstatě ty praktické poznatky. Ano, ano, tak jednou za čas si člověk řekne, jaký by to bylo, kdybych se hodila do trapu, že na chvíli, kdybych prostě zabouchla. Počkejte, on je to myšlený žena v trapu, jakože někde pryč, jo? Jako, no, že ona, zmizla. Ona prostě nepřišla domů jednoho dne. Už nepřišla domů, jo? Měla toho docela pokrk už, no. Jo, to jsou až takhle jako vzpupný nápady, jako náměty. No a no vzpupný, to si právě musíte podívat na ten film, ona toho měla fakt moc. Ale ono je teď strašných filmů o tom, jak ženy, co všechno jako nebudou dělat, co všechno museli dělat, proti čemu všemu se zboří, já to nemůžu všechno sledovat, mě to deprimuje. To chápu, že vás to deprimuje, mě to třeba docela nedeprimovalo, mě se na to dívalo, nebo mě to docela bavilo, i z toho hlediska, že my se jenom neplácáme po ramenou jako ženy, že to máme těžký, ale my jsme tam uznali i některé svoje chyby. Chyby, jo. A viděla jste nějaký film třeba o tom, že chlapi jsou smutný taky? Ne, neviděla. Na to neexistuje. Nebo že je chlap je lítostivý. Ale my si s váma chceme popovídat o tom, ale vy nechcete. Ne, mě do toho netahejte, prosím. Já tyhle kolektivní roupy nemám vůbec. Ne, ale jako o těch ženách, a já jsem první, kdo jak si privileguje ženy, já mám k ním bezmeznou úctu, opravdu celý život, ale na druhou stranu si říkám, proč všechno je tak jako podpůrně o těch ženách, i když komedie jako může být zrovna tak o mužích. Ale mám trošku takový pocit, že ten bílej muž, to je dneska jaksi vnímaný jako toxický element. Malinko to máte v tomhle, že už jste takový poddruh. Máte takový spokojený výraz, když to říká. Ale ne, já to nemyslím, já fandím vám. Jo, děkujeme, my potřebujeme každý hlas. No ne, ale tak z hlediska té role bylo tam něco, co se vám zdálo trošku přitažený za vlasy, nebo tak ona je to komedie, tam to může být trošku s nadsázkou. No, že? Právě my si tam dovolíme něco, co si většina těch žen na to sice pomyslí, ale nekoná se. Prosím vás, to si nevím, co to může být. Co, no, že prostě zabouchne ty dveře a nepřijde domů, ať si tam navrží. Tak to musím sami nahlásit na policii, má tam děti, že jo, je povinná se o ně starat, zanedbání mateřský péče. Ale má tam taky muže doma. Dobře, ale muž právě volá na tu policii, na to tam je. Aby volal, když žena nepřijde, tak okamžitě plním svoji rodičovskou povinnost a volám policii. No a to je zajímavý, co udělá ten můj muž, jestli třeba se pídí, kde jsem, nebo je mu to úplně jedno. Tak se přijde. Ale on se nemůže s těma dětma pídit po městě, kde mají mámu. Ale oni nejsou tak malí v tom filmu. Chodil povinná
plynárnách, nebyla tu taková blondýna jako... No a tam je právě prošvih to, že jestli pak on se pídí, no, možná, že se třeba nepídí. Ale tak jestli to má být vyvolání nějakého zájmu, máme jiný cesty, ne? ale ona si potřebovala na chvíli, jsem taky slyšela mužský smích. Jako tahle představa, no ale tahle představa žen, že zájem partnera vyvolají tím, že udělají takovou skandální věc, že opustí rodinu, sice nácvikově. Ne, to není takhle promyšlený, to je prostě, že už nemůžete. Že všechny průšvihy prostě necháte na té mámě, ona to vyřeší, ona to udělá. No a tak může říct, že jde na chvíli pryč, si od nich odpočnou. Ale to tak nebylo promyšlené. A kdyby něco bylo, že je poblíž a že stačí brnknout a ráda se vrátí. No a oni by brnkli a ona se hnedka vrátí a zase by to všechno musela za ně zařizovat. Ale nemusela, tak já samozřejmě neznám tady ten příběh nebo tak tohle komedie, ale v tom životě důležitý je, co se stalo tím ohniskem toho problému, že jo? Ono, víte, ono na to dojde. Podívejte, teď je chlap toxický a to, až začnou chlapi docházet, až nebudou, až tady budete chodit v houfech všechny a budete říkat, tam byl jeden, ono vás to přejde. Ale my si vás vážíme, vás ne, já vám říkám, co bude a vzpomenete si na mě. Já už budu stará, to už bude dobrý. I tak bude za... Včera jsem viděla chlapa. Volně šel takhle. No. To uvidíte. Já říkám, jen je nechte, sami dojdou ke zkáze. Jak myslíte? A uvidíte, jak najednou se na to bude koukat jinak. Teďko vlastně jsou tyhle ty... Já to chápu, když ta žena je unavená, má ty děti, starosti. Ona to umí líp, než ten chlap. On na to není jako dobře vybavený. No, to je takový příjemný, že jo? Vlastně být v tom, že to ta žena to má všechno dělat. Není to příjemný, tak vám to nejde. No tak jako prostě se vám nedaří. Takový alibismus trošičku. Ale jaký... Ale já jsem třeba nešik... Mě Ivanka nedovolila, abych to dítě vzal do ruky. Říkala, hlavně ho neber do ruky. Dobře, ale kdyby... Mám jenom jedno, říkal. No, kdyby to bylo druhý, třetí, tak už byste ho musel třeba někdy vzít do ruky. No to by tak nevadilo, ona měla strach, že má jenom jedno a že ji ho rozbiju. No, no tak to možná šlo. Že mi vypadne, nebo to, což u mě... Já za to nemůžu, tak jako nejsem šikovnej. No, a co s tím hraním, tak už se pomalu vracíte? Pomalu se vracím. Jo? No. Já jsem neskoušela 10 let divadlo a už se mi docela stíská. Vypadá to, že od září bych teda měla zase zkoušet divadlo. Tam je ale problém ty večerní představení. To jasně, ale tak je to moje povolání. Tak no já vím, ale já pak byl s dětma doma sám. Teda bylo jedno jenom, no ale... No? Tak Matěj taky hraje, takže taky si někdy oddychá. No on taky hraje, no. Takže možná skončíte na té chůvě. No jednou za čas ano. A pak už ty děti budou růst, takže už ten starší pohlídá ty mladší, nebo ty mladší pohlídají toho staršího, uvidíme. Já vím, no, to my jsme takhle měli doma taky. Jako, rodiče zavřeli dveře a začal hokejový turnaj okamžitě. No, jasně. Tak ona už se s nima taky mečuje, takže je to no, prostě to bude takhle. No, ale tak zatím je to šťastný příběh, co máte. Vypadá to tak, tak zaťukávám a doufám, že to tak bude dál. No a film se vám líbil, už jste ho viděla? Viděla jsem ho, líbil se mi. Jo? No. Tak vám přejeme, aby měl úspěch. Děkuju. Osobní? I umělecký. Petra Hřebíčková. Tě počkám, tamhle paní někam jde. Už to má dost, nebo tady byla jenom na vás.